Přátelé, ahoj. Vy víte, že mám rád věci, které jsou na elektřinu. A teďka, co vidíte tady, vymysleli Češi. Je to český, vlastně to není ani elektrokolo, protože to má takovou sílu, že podle mě to ani do kategorie kol nespadá. To je podle mě prostě, to je normálně elektromotorka. Jede to až 70 km v hodině a já vám chci ukázat tu rychlost. Ta baterka, to je šílená baterka. A ještě vám musím ukázat tady z druhé strany. Čumte na to. To je prostě pecka. Přátelé, čumte na ten převod. Odpružení. Tohle dělají Češi. Cenu vám radši ani nebudu říkat. A já se vám teďka pokusím ukázat. Jak to jezdí, jo? Je to jako mega zrychlení. Tak počkejte. Takhle. Dobrý? Je vidět? Musím takhle. Normálně řadíte jak... Ještě jinak kameru. Mám to ještě zabrat. Dobrý. Ty vole! Tak to je masakr. Kluci z Čech, ty vole, vy jste se zbláznili. Počkejte, ještě zkusíme. Počkejte. Takhle. Tam to dáme. Vleze se to.
Normálně na dálku mi to vypli. Čau. Hele, je to pecka.